Samaky a vítám vás zase dalších simíků. Je to tady na kousek, co jsme vydali poslední díl. Minule jsme se zaobírali hlavně Lukodlakem, Makandou a dneska zatím nemám páru, co budeme dělat, jo. Ale co si řekneme na závěr, všimli jste si, že teda pokud nějak sledujete simíky, tak poslední dobou vyšly 3 nový ty updaty nebo dodatky. První bylo skrz děti, to se mi zatím jako moc nelíbí, to jako nechci pořizovat, ale teďka minulý ten nebo tenhle týden, už nevím, kdy to bylo moc to, no, dny se mi pletou. Tak vyšel dodatek na zahradničení a něco jako do, jako herna do sklepa. Jo, já zase tak jako sklepy nemusím ani, jakoby co si budeme, nás v Česku se už teďka sklepy nedělají. Myslím jako u novostavby se to nedělá, protože ten sklep stojí jednou tolik jako barák v podstatě, no jako kdybyste stavili druhý barák akorát v zemi, což mi přijde zbytečný. Ale samozřejmě starý baráky mají sklepy, ale nikdy by mě nenapadlo, že bych si tam hrála, jako máte většinou jako v amerických filmech, že mají udělaný i jakoby ten sklep nějak vybavený a tak, jo. Nevím, co já si pamatuju, vždycky sklep, tak byl na brambory, cibuli, byl tam kotel, zatápělo se tam a bylo tam hrozně pavouků, hrozně špíny, protože tam je uhlí. No, takže jako zase tak jsem to neviděla úžasný, ale co mě jako dost nadchlo zatím, tak je to zahradničení a upřímně se divím, že to zahradničení už tam nedali dřív. Sice nevím, co tam je pořádně jakoby novýho, jakoby ohledně kytek, protože myslím si, že je tady jako už dostatek kytek, že už jako ani nic moc nevymyslíte novýho, ale co je skvělý, tak mi přijde, že už to měli fakt jako přidat dřív, tak jsou skleníky. Sice jo, vy si tady můžete udělat provizorní skleník jako klasický ze stavby, že postavíte prostě klasika barák a dáte tam obří sklo nebo okna, aby byla až úplně na zem, tak vám vytvoří efekt skleníku. Což jakože i vlastně i střechu můžete mít skleněnou, to tam přidávali, nevím, to už je nějaký pátek. Ale divím se, že to prostě neudělali dřív. Takže to mě jako jediný nadchlo, že by si jako teoreticky jako do budoucna třeba pořídila, ale ještě nevím, protože pokud tam nejsou nový kytky, tak mi to je k ničemu, protože ty kytky jsou jediný jako takový nejvíc zajímavý. Malou naší Kassandru budeme asi učit dál, aby jsme jí měli úžasnou dceru, chápeme se. Nechám ho, proč Václav Tyvego tady plave, no to je jedno, to řešit nebudem. Ok, chtěla jsem se trošku inspirovat, co bychom mohli dělat skrz komentáře, tam nic nebylo. Jinak do budoucna teda změním webku, já nevím, mě to třeba nevadí, někomu to vadí. Takový poznatek jsem tam měla a jinak Vlkodlaka, kdo neviděl, tak je to dílo předtím. Já asi jako tady hlavně se budu starat o tu Makandu, protože upřímně přiznám se, nehrála jsem to. Pokud nevíte, tak jsme jdou stavíme barák a občas, no spíš jako vůbec, ani na Instagramu nejsem aktivní, ani tady pomalu nejsem aktivní, já nevím, kde jsem, protože jeden den se točí, jeden den jsme na stavbě a připadám si, jak kdybych se ani nezastavila jako vůbec, takže to je takový prostě na prd. Dneska nejsem ani napalovaná, já už taky na to kašlu. Zapomenutá, ježišmarja. Člověk se tobě jednou trošku nevěnuje, že jsi zapomenutá, bože můj. Trošku se o ní postaráme, ať si nemyslí, že je na tom tak na dně. Asi bych nejvíc jako chtěla dál jakoby rozvíjet toho Vlkodlaka, protože si budeme furt, jsme jako nic jako Vlkodlak. Nic moc jako zatím ani, ne že jsme neuměli to, ne, ježiš, to nahoz. Jakoby nejsme úplně ready posouvat se dál, takže asi stejně jako pak zajdu někam do lesa se vylítat nebo tak, ale nejdřív bych teda asi měla, jaha, ona by za chvíli práce, to nevadí. Prtek půjde do školky, takže to mi je jedno, sice nejsme vyspalí, ale to mi taky nevadí. Možná asi dneska zajdeme s Makanou do práce, protože jsme s ní už dlouho nebyli a tak trochu jako strádá na její kariéře, že bych nechtěla, aby nás jako sešoupli z té 10. úrovně, jo, takže asi možná jdem trošku práce. Aby se neřekl. Nečekaná návštěva, máme tady Vlkodlaky. Ty už se jako ani do práce jako nepřevlíkáš, to seš tak líná, no já se jako upřímně nedivím. Chemická experimentovat, jasný, budeme experimentovat. Já chci dělat takový tý jednoduchý, že jako se nemusíme moc namáhat, přemýšlet, někam jezdit a tak. Takže doufám, že to tam přesně bude. Musím si pokecat s Josefem Kučerou. Josef Kučera. Tohle by mělo být to ze... Ne. Tohle to je mimozemšťan, jo, tak. Počkej, prsku, ve školce, dobrý. Takže je asi nasraná kvůli tomu, že jsme museli jít do práce, tak sorry, musím se starat. Dobrý, vydáme teda důležitý rozhovor, sakra, nevím, kde to najdu. Kde to, že je nezávazná konverzace, asi taky, že nebylo, tak to bude jiné. Sakra, kdy najdu ten důležitý rozhovor, nevím, kde to je, jdu si z toho pokecat normálně. Jo, teď už na ní ani nemůžu kliknout.
rozradostný den třeba. Důležitý rozhovor tam není, nebudu ho hledat, furt se v tom nevyznám. No, třeba budeme se tady bavit, stejně nenápadně flirtovat. Ježiš, to dělat určitě nebudeme. U každému to namíchat sérum, je to asi jedno jaký. Tak bychom aspoň někoho mohli něco udělat, či aby se neřeklo. Trochu štěstíčka, to je, myslím si, že dost hezký sérum. Vážně tady ten týpek, vy jste ho neviděli, jo, teďka, ale on, že to je chlap, jo, on má sukni. Jo, dobrý, v pohodě. Není to vůbec divný. No, možná trošku. Jdeme rovnou i kutit, tak zase uděláme něco jiného. Probírat mimozemšťany. Takže s mimozemšťanem budu probírat mimozemšťany. To je celkem logická myšlenka. Takže kde máme ty mimozemšťany, hluboké myšlení to nebude, tak to bude při zájmy. Ha, probírat mimozemšťany. To jsme našli. Jo, dobře. A buď... No bože můj, tak ještě jednou. Ha, už? Dobrý, ty jsi chtěl určitě chrápnout, co? Ha, jo, máme první, nevím, co to je, jak bych to nazvala, ale máme první třetinu práce hotovou, to je dobrý senslem. Přijde mi, že jí to dneska strašně moc dlouho trvá, ale kolektivní mysl dáme a dáme nespokojené město. Já mám nejradši, když dáte spokojené město, že to je takový nenásilný, protože všichni tam jsou takový, jak to říct, no, jako že byste to nechtěli jako zažít, jo, že chcete na záchod, že jste vyřízený, jste prostě unavený, rozluřený, to nikdo nechce a tančit taky nechcete. Já už experimentovat nemusím, teda vymýšlet nápady. To už máme, takže už máme dvě třetiny, aby odešel. Proč jako ho mám požádat, aby odešel? To já ho tu nechci, vždyť je v práci, sakra. To dělat nebudem, radši my to vyděsíme turista. Jak můžeme vyděsit turistu? Legrační představení dáme. Pak dáme nějakou neplechu, třeba to vyjde, třeba ne. Sice jo, mohla bych se jako proměnit ve vlkodlaka, ale já nevím, jestli to my teda zhrne... Ne, neumíme. Ale můžu čůrat teda, což jako fakt nechci. Takže dáme neplechu, žertík. Napálit ruční, jo, zvučák. Třeba to vyděsíš. Dobře, to jsme nevyděsili, tak ještě jednou. Vyděsit, jo, to musíte jako fakt jenom dát vyděsit. Já jsem čekl, že to bude jaký teda žer. No dobrý, tak nevadím. Máme to. Lát turistovi o kariéře, to mi vůbec nepůjde. Teda tak chtěla jsem říct, že mi to půjde, že mi jako nebude dělat problém lhát o té kariéře. Kariéře. V tom bych byla dobrá. Ne, kecám, já neumím lhát a lidi nelžete, je to špatný. Dát simice blabla, zkažené sérum. Mám vůbec nějaký zkažený sérum, sakra? Já nevím. Neplecha? Dát zkažené sérum. A mám. Jiskrná jízda, počkat. Jo, nabije simka zvětšivat, dáme zvětšovací sérum, budeš trošku macatější. I když ty už jsi jako macanda, jo? Ale nebude to tak hrozný, si myslím, jakože změna nebude tak hrozná. Vypadá to, že to s ní zatím nic neudělalo. Si ne, možná za chvíli až, nevím. Použít simický paprsek na turistům. Dobrá, nebude tě zmražovat, to určitě ne. A dáme si, a než uklidit, protože by to bylo hezký, že jo, kdyby se nám tady uklidil takový menší otrok. Krása, splnili jsme všechny požadavky v práci, máme tři třetiny práce hotový, což je skvělý. Takže by se nám teoreticky mělo tohle zase trošku zvýšit, protože jsme teďka fakt na bodu mrazu. Mu panikařit, jo, to dáme taky, dáme panikaře, počkej, tady je jenom spokojené, rozuřené vyřízení a teď tady není panikařit, nedá se to ještě vylepšit, přidat zesílené výstuhy, proč bych to dělala, už teďka je to dobrý, na co bych to dávala ještě víc, ale co máme tady za sérum, teď nejde zít. A Cassandra se vrátila ze školky, super, protože teďka je vlastně, teďka přišel domů a my jenom čekáme, než půjdeme taky domů. Ivogo, myslím si, že ta práce za ty skoro 4000 simulánů se nám povedla a zasloužili jsme si to. Přišla nám teda i něco do schránky, já si myslím, že to budou nějaký dopisy nebo něco takového, což zatím nepotřebujeme. Prcku, hele, ty si běž sledovat taťku, protože pak jednou takhle taky budeš plavat a myslím si, že ti to půjde. Ne, že ne, upřímně, možná my jsme jí mohli nechat vyrůst. Já vím, že to jako necháváme vyrůst každý díl, jo, ale jako co si budeme, to batole, nic s tím dělat nemůžete. A ono je to pak zajímavější, když je to zase větší. Stejně asi nejvíc zážený to bude, až to bude stejně dospělý, až budeme moci jít na vysokou školu, protože já střední nemám, mě ta střední přijde trošku jako, že ne zbytečné. Možná co si budeme, vemte si to tak, jo.
Když jako i v reálném životě, jo, když teďka jste na základní škole, staráte se o tu základní školu, že jo, jakoby dobrý kamarádi, rodina budíš, ale hodně se věnujete té škole. Pak jste na střední, tam se věnujete hlavně taky škole, pak jste po případě vysoká nebo práce a furt jste jakoby zaměření na tu jednu danou věc. Takže jako když jste takhle batole, tak mám to jako k prdu. Takže střední mi přijde tady zbytečná, že stejně se to pak jakoby rozhoduje na té vysoký, jakože tady v Siníkách, jestli půjdete vůbec jakoby na tu vysokou školu, což vám zabere 3/4 vašeho života jako dospělost, nebo takhle 1/4 života v dospělosti a pak rychle musíte nahnat práci a pak v případě děti, nebo naopak záleží, že jo. Pokud stíháte všechno najednou, tak i to jde všechno najednou, ale co si budeme, jakože když se to tak vezme, no to nic, to pak budeme brát, až budeme na vysoký, tak zase vám řeknu, jak to dlouho bude trvat, protože to si budeme, je to 20 dní, je to fakt dlouho. Takže říkám si, že bychom jako na závěr videa, bychom ji mohli nechat vyrůst, protože já jsem jí změnila všechny ty vlásky, už není afráč, což je skvělý, fakt, teďka je to roztomilá holčička a myslím si, že to bude i, ne, upřímně, nebudu kecat, chci vidět, jak bude vypadat, až bude jako dítě, protože myslím si, že to bude hezká holčička, ale no nic. Já jsem si tady minule dělala tohleto a možná se to mohli konečně nějak využít, protože co si budem, bylo by to asi dobrý, jo, jinak, jako, jinak bych to tady vlastně dělala zbytečně. Já jsem si minule tady kupovala nějaký knížky, to bychom taky mohli přečíst, ale nejdřív si něco zasadíme, protože bychom tady chtěli mít nějakou zahrádku. Sice já někde mám ty rost, víte co, já to zasazovat nebudu. No, myslím, že to mám tady tomhletom už z toho minula, ano přesně tak. Dobře, tak já to ale nebudu teďka určitě rozdělat. To si nechám až po videjku. A nějak to tady rozhážu, protože já v tom potřebuju systém. Mít jakože byliny u sebe, pak něco, co je jakoby, řekněme, že zelenina, jo, chápeme se. A pak kytky a ostatek. Takže potřebuju to trošku do sebe a tohle bych se teda taky mohla zbavit. No, to uděláme příště. Teda to udělám za kamerou takhle, to udělám takhle za kamerou a já bych si teda mohla přečíst nějaký, tady, hele, máme, překoupila jsem si takhle, roztmívání 3 díly, respektive to tmívání, abyste pochopili, jo, tohle jenom předělávka, aby měli copyright na jméno, roztmívání, to je dobrý, takže to si jako tady naše Makanda přečte, protože je to, no co si budeme, myslím si, že ten příběh každý zná, ale mě zajímají hlavně ty vlkodlaci. A s Makandou bychom tady mohli, že ho, označkovat nějaký svoje teritorium. Zase už se bojíš, sakra. Víte co, já asi to pak pořídím to, aby se nám nebála, protože mě to jako fakt jako štve. Ale my jsme si přečetli druhou knížku, skvělý, splnilo se nám další jakoby přání. No tady v tom vlkodlakovi, protože potřebujeme přečíst ještě jednu a ani upřímně nevím, kdy je úplněk. Noční spánek vylepšuje náladu. Nov. A nevím, kdy bude úplněk, já budu doufat, že za nedlouho, protože by to bylo, je dobrý, já mám vlastně ještě dítě. Aha, ona se tam dojde, jde za mamkou, určitě si jde s ní pokecat, že jo. Je, ona s ní se chce učit, to je tak hezký, jak si o to řekla, to je hezký. Možná bychom ji mohli vykoupat, jako, to by bylo možná dobrý. Nem tě vykoupat, aby se jako neřeklo. A taťka místo toho, aby tady chrápal, ve vodě, dívám se, že se neutopí, ale jako co si budeme to mořská pana, tak ten se asi jako neutopí, tak by mohla jako něco uvařit, protože je 00:30 ráno a to už by možná chtělo mít nějakou tu večeři. Brcek si jde lehnout dolů, jo, dobře. A možná by bylo dobrý, kdyby se ještě najedla, než prý spát, protože by to bylo jako možná příjemnější, hezčí. No vlastně bylo to by to určitě lepší. Že má Makanda, ty fakt žereš jako o 106 za prvým, strašně rychle. A přesněji pro batole Cassandra, ok? Bude se počítat, když jí přečteš pohádku předtím, než to? Má týny otravu a ty běž žrát, teda papat, papat. Je, není roztomilá, to je roztomilý, to si vyfotíme. Teda mohla by si koukat na mě, ne na druhou stranu. A má takový rozpátlej ksichtík, no nevím, nevím, uvidíme, zda bude hezká. Je blbý, že u toho batolete, to batole i v reálu, batole se strašně rychle mění. Já to vidím u našeho, nebo u mýho synovce. A ten je furt po každý jiný a jako je krásný, to se musí nechat, ale furt je to
jiný dítě. Že se strašně rychle mění a nevím, jak bude vypadat, čo? A strašně by mě to zajímalo. Váš, že se v tom budeš hrabat? Dobrý, tak fotit se tě nebudu, protože tohle je hrozný. Makanda by mohla teda přečíst tu další knížku, ať to máme vlastně z Kriku. Kouzelnickou historii určitě ne, zatmí tohle se. Šmara, vendel nějaký nasranej. Tak co to je? Tak si to jako opravíš, mladý pane. A on jde uspat, jo, to je hezký. Dostala pusu a ty si to oprav. Ničil si její hračku. Myslím si, že bouchaním do kladiva byste to asi jako neopravili. To si myslím, že řekla už i minule, ale pak to neopravíte. Jo, ještě lunk, no jasný, podívejte se, že jsem to opravil, no to určitě. Nejdřív to zničíš a pak to opravíš. Je, ona tady v tomhle pokoji. Jo, měli bychom tady vysát. Nestíhám se starat o domácnost. Přečetli jsme teda třetí knížku, což je skvělý, teďka se budeme chvilku starat Makandě teda, aby jsme zvýšili trošilinku tu úroveň. Ona by, že už je zase ráno, já to nestíhám. Tak mně přijde, že strašně rychle utíká. Sice jo, mám to jako zrychlený, ale je ne jakoby furt, že to vždycky jako pozastavím. Dobrý, a ještě nás tady potěšil den sklizně, kdy se musíte ještě věnovat tady těm trpaslíkům. Vidím tady jednoho, tady vidím druhýho. Nevím, kde je ten třetí, jo. Nemám ráda ty trpaslíky, sice většinou už jsem se naučila vždycky to, co jako musíte dát těm trpaslíkům, jo. Tady vždycky musíte jako potěšit toho trpaslíka, buď ho potěšíte, nebo ho naserete, jo. Takže buď když je nasranej, tak vám ničí nábytek nebo věci. A když je radostný, tak vám tady nechává balíčky s kytkama, což je jako dobrý, nebo různýma prostě semínka, jo, chápeme se. Tak to je jako dobrý, ale nemám to ráda. A pak to jsem nikdy nepochopila. Fakt to nechápu, jo, dívám se, že to nevymyslel trošku líp. Když vlastně den sklizně už jakoby není, tak ty trpaslíci vám tam zůstanou, což je jako hezký, taková hezká dekorace pak na zahradu. Jenže když přijde další den sklizně, tak tady máte další tři trpaslíky a zase tam zůstanou a zase máte nový. Že to jako trošku nevymysleli, jo. Že měli by, když už tak zmizet jako vypadnout a pak ať se objeví znova. Bohužel, tak to nefunguje. No já si říkám, že bych možná s Makandou, ona má práci, co? Bereme si volno. Pojedeme, počkat, to neřím, musím najít zase, kde je práce. Vzít si dovolenou, myslím si, že máme dovolený 14 dní. Máme dovolenou a my cestujeme pryč, jedeme za vlkodlakama a trošku se s těma zase pokecáme. Možná bychom tentokrát mohli navštívit tady místní knihovnu, že bychom se tam mohli něco dozvědět novýho. Samozřejmě myslím si, že jsem s váma tady ještě nebyla v tomhletom, v této sérii, takže se tam podíváme. Taková strašně divná knihovna. Máme tady i knihovnici, což je úplně skvělý. Ale můžete se jako u ní i zajímat o ty vlkodlaky pak, když se s ní seznámíte, myslím si, že jo. A je to takový zastaralý. A prostě, kdybyste to někdo našli, nevím, někde tamhle, píš, poškrávat, číst dětem, no to určitě číst. No jasný, to, co si nechcete, nejsou jen velcí zlí. Hele, tohle bychom si, který prošel zimu, tohle bychom si mohli přečíst. To si myslím, že bude inspirativní. A máme tady i toho našeho, který nás takový proměnil. Doufám, že jeho dcera je už veliká. Myslím si, že jsem jí nechala vyrůst minule, nebo za kamerou. Teďka si nejsem jistá, ale nechala jsem jí vyrůst do toho... nevím, jak se to jmenuje. Ne, batole. Do toho mimina. Do toho většího. Aha, tak dobře, tak si to nejsme... Takže a aby prostě s ním mohli dělat, aby to jenom neleželo, že? Tak jsem zvědavá pak, jak holčička na tom je, protože byla celkem roztomlá. Doufám, že jim neumřela nebo tak, teda jestli to dá. No, zkoumat to nebudu. My jsme se s knihou věcí já se budu zajímat, jo, i když já už to jako vím většinou, jakoby všude. Velký zážitek. Já nevím, jestli vlastně tohleta knihovnice, jestli je vůbec jako vlkodlak, nebo takhle, že no to je jenom jako asi knihovnice? Ne. Dobrý, no tak já si půjdu stejnak za... Jo, vy tady máte i posilovnu, to je taková jako by všeho chuť, bych řekla. Ale já stejnak poběžím sem. Jo, poběžím sem. Vlkodlak, ne. Střímnout si, ne. Běžet sem. To bude asi snad nejjednodušší, sice to ní to bude trvat, ale doběhneme tu. Něco jim tady dáme, aby jsme hrášek jim dáme. To je velmi, velmi, velmi velký dar, bych řekla, že jim dáme hrášek. Já jsem minule tady, myslím, že koukala na tyhle ty houby, co jsou tady. Ale bohužel teďka, jak je už podzim, tak už mi to jako neporoste. Ale to nevadí.
Ona to půjde. Oni tady něco vařili. Elote. O, to bychom si packou si nabídnout. Já vám to sežeru totiž. Znám, že jsem tohleto s ní nejedla, takže aspoň něco ochutná. Tohle mega cool, to vypadá mega hezky. Škoda, že se tady obecně v tom lese nedá něco dělat. Bylo by to hezčí. Bylo by to hezčí, jo, jednoduše. Zavít. Hele, zavijem. Hele, už se mi zase sem vracej. On je zrovna teďka přeměněný. A nikdo mi ani neodpověděl, vy jste ale už kví. A jdem se s tím trošku pokrcat, že probírat cvičební techniky. Ne, keď sám chci znova prostě se nějak dostat dál, jakože s tím okodlakem. A on mi ještě jako odejde, no tak to je hnus, jako. Tak tady má tuhletu, tak aspoň s touhletou si nějak pokecáme. Ještě si viděla ten deštník. Myslím si, že ten deštník mi strašně moc seděl. To je blbý, že my si potřebujeme začít přeměňovat, což tam jako zatím nejde. A, dovednost. Jinže já můžu furt zesílit, či jí dáme, jo. Třeba budeme moc čmuchat něco. To nevím. Ale zesílení čich. Si přičuchem a třeba něco vyčuchal. Tak nic, no. Vyčuchala jsi něco? Očividně ne. Zavijem si. Ježišmarja, vy jsme... Jo, a vy za chvíli asi budete nasraný. No. Jo, to je tak hezký. Teď už mi odpověděli. Konečně. Já můžu požádat o vstup. Jdeme do smečky. Já si myslím, že to je velmi dobrý. Přidat se ke smyslu, zkušební verze dát netypické nebo vzácný sběratelský předmět. Dáme třeba tohle. Myslím si, že jim to bude úplně k ničemu, ale dáme jim to. Oni se podpovídají spolu, ježišpane, směj se máš pěnovat. Dobrý, tak to jsem ti dala, dobře, ok. Tak ještě zkusíme u ní. Požádat o vstup do klimu. Zeptáme se obou, no, sice ona mi řekne, ať se zeptám toho hlavního, že jo, typuju. Náš vůdce, jasný, přesně, co jsem říkala. Dobrý, no, tak nevadím. Holci s tím budeme muset víc. 500, utvořené mínění, což je skvělý. K nám to jde. No, bej, my vidíme tu ženskou poprvé proměněnou, jo, ona už je stará. Důchodkyně, dospělý. Hustý, konečně jí vidí, já jsem v životě neviděla, že by byla jako člověk, což je úplně skvělý, že už teďka je ten člověk. No, myslím si, že tady ten vlkodlak, nebo obecně, než bych se měla dostat jakoby k ním do té smečky, jak to bude ještě chvilku trvat. Já jsem se tady trošku posunula, ale jako furt to ne, pomalu, takže já se snad už přísahám, pokusím se do příštího dílu to s ní trošku zvednout na vyšší úroveň, aby jsme se teda mohli proměňovat, což je asi nejdůležitější věc, kterou musíme umět, což neumím já. Ale doufám, že se mi to do příštího dílu podaří. Podaří, já doufám, že jo. Já vám se vám to líbilo, když tak mi napište do komentářů nějaký vaše tipy nebo něco, co byste mohli dělat v příštím dílu, abych něco nemusela vymýšlet, tak nespatra. A my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.